tak, dobrý. Já nemám kroj, dobré. Co ti to tak hrálo, či byče? No, žebrák, pýtám si do fajky tabák, nesela mamila sáti, ženena rubáčka gati. Dajže mu vaječky tabát, na konca od něj je žebrák. Hej! Pojďme chlapci, pojďme reč, než nás veznu. To je nádherná fotka, to je nádherná jedna, fotka, dva, tři. Kterou já vůbec nepamatuju. Kolik jich zůstává v dnešní době? Jedna, dva, tři a hotovo. Co? To je pěkná fotka, to je staré. Jenom ty to tady. Tu mám doma Františku, proto to nastavím. Co jsem spadl? A to už nebe, Lukáš, Martinku, vítaj. Ahoj. No, tak děkuji. Držíš se dobré. Jsi šikovný chlapec. Nemáš mukáš, já ti pošlám baranicu. Já mám to půl. Aha. Karedu, já ju radši nosím. Tak já se ti dám baranicu. Hnědu nedám se ti. No hnědu já pravdě mám. Ty jsi zahodil. Nezahodil se. Já hnědu mám a černu nemám právě. Černu no vidíš to, no. Tak černu ti pošlám. Máte ho pošťaté dále. A ještě by ho ztratil včilu. Příště včilu. Ahoj. No možná, co by se mohl. No, abyste mě nevyhodili. Jo, že bychom tu basu rošlapali, nebo co? Jak to bude hrát falešně, tak ho rošlapeme. Já dojde bez basu. Marťo, vítaj teda. Ahoj. Ahoj, Martinko. Tak pojď si dělat svoj štampolu teda. Nemůžu, Marťo, já dneska mám půst, Marťo. Co máš? Kurs? Půst. Já jsem, že kurs nějaký, ne? Protialkoholického toho. No, ale vypadalo dobré, Martine, ty veličané. My jsme chodili včera na Lhotkách, Martě. Já myslím, že celkem dobré. To šinku to už mají jako také trošku, no tak jak na fašaniku. Fašanek je fašanek. Vidíš, že jsem ho tam dal, ten fašanek, vidíš ho? Jej. No, zelený fašanek. Marťo, vítaj.